Takže ahoj lidi, já vás zdravím u dnešního videa a dneska to bude pozvánka na už můj třetí fansraz. Hodně z vás se mě jako ptalo, jestli ho udělám a takhle, že byste jako chtěli. Tak jsem se teda rozhodla ho udělat. Takže bylo by to v sobotu 16. února od 17.30, tedy v 17:30, na serveru EE2 Sunny Mountain, kde nyní pobývám. A bylo by to zde na hřbitově, takže vidíte, kde to tady je, že je to na hřbitově. Tady to vidíte i na mapě, že tady vlastně máte hřbitov, tady u Fort Pinty. Tak přesně tady bychom se sešli. Budu vypadat přesně tak, jako právě vypadám nyní. Takže abyste mě líp našli, budu mít tady toho koně barevného, tak aby jsem se nestratila. Takže já se každopádně budu těšit a samozřejmě vám chci poděkovat za 3200 odběratelů. Je to strašně vysoký číslo pro mě. Hrozně, hrozně vysoký číslo. Prostě a nabývá mi to každým dnem, já úplně nad tím žasnu, takže já bych ráda klidně i vymyslela nějaký speciál a napadnou mě třeba reupload jednoho příběhu, tak to bychom se když tak potom teda domluvili. Takže ještě jednou opakuju, v sobotu 16. února, tedy příští sobotu, v 17.30 hodin tady na hřbitově. Takže tohle bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že přijdete a budu se na vás samozřejmě těšit. Tak zatím ahoj!